Násobení mimo rozsah malé násobelky, strana 50, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte, jdeme počítat, co? Násobení, ale tady je jeden činitel dvojciferný krát jednociferný, takže jak jsme se tohleto učili? Opíši si příklad 14 krát 6. Dvojciferného činitele musím rozdělit na desítky a jednotky. Takže to je 10 plus 4. A teďka vynásobit toho jednociferného. Takže 10 krát 6 a spoluje se číst. Plus 4 krát 6. Násobení má přednost před sčítáním, takže nejdříve vynásobíme. 10 krát 6 rovná se 60 plus... 4x6 rovná se 24, sčítání až na konec 60 plus 24 rovná se 84. Takže výsledek příkladu 14x6 rovná se 84. No, krásně napsáno, krásně rozloženo, ale je to docela dlouhé. Možná, že bychom to mohli trochu zkrátit jak. 11 x 7, takže vynásobíme ten rozklad toho dvojciferného činitele. to rozložíme na 10 a 1, takže 10 x 7, 10 x 7 plus 1 x 7 tak dám si tady, budu psát na to ty dílčí výsledky. Takže 10 x 7 rovná se 70, plus 1 x 7 rovná se 7, 70 plus 7 rovná se 77. No je to kratší, ale tady s těmi dílčími výsledky je to trochu nepřehledné. Já to ještě jednou opíši podobným způsobem. Ale zkusím bez těch dílčích výsledků, zkusím to vypočítat v hlavě. 12x8, to znamená 10x8 plus 2x8. Takže 10x8 je 80 plus 2x8 je 16. Takže 80 plus 16 rovná se 96. Tak, tohle vypadá docela hezky, je to i přibli, přiměřeně dlouhé, ale já si myslím, že se to dá počítat ještě náročnějším způsobem, komu to jde počíta, komu jde počítání v hlavě, tak by si tohle to nemusel psát a mohl by to, mohl by to počítat přímo, přímo z paměti. Takže 14x5, to je 10x5, to se rovná. 50 4 plus 4 krát 5 rovná se 20, takže 50 plus 20 rovná se 70. Zkusíte to taky? Takže 12 krát 6. Tak. 10 krát 6 rovná se, plus 2 krát 6 rovná se, a teď to sečtěte. Tohle plus. Tohle rovná se 72. 10 krát 6 rovná se 62 krát 6 rovná se 12, 60 plus 12 rovná se 72. A teď už úplně sami. 11 krát 9. Rozložte a počítejte. Plus. A dohromady. Plus. Rovná se.

Rovná se 70 plus 21, 91, a budu vědět, že 7 x 13 rovná se 91. A nebo prostě to, to udělám stejně, jenom budu rozkládat toho druhého činitele. 7 x 10 plus 7 x 3 a je to 70 plus 21, a to se rovná 91. Tak počítejte dál, jo, počkat, ještě bych zapomněl, zkontrolovat. Máme to dobře, tady taky, tady taky, ty další, kdo počítáte sami. Takže držím vám palce, ať se to dobře naučíte.